třeba chtěla říct svým fanouškům, protože já vím, že teď maturuješ, vím, že se budeš věnovat hudbě i do budoucna. Těším se na tvůj velký koncert, který se pravděpodobně stane asi ještě tenhle ten rok. Doufám v to, že si k tomu dokopneš a uděláš nějakou velkou akci. A chtěl bych tě tímhle tím trošku jako vybízet k tomu, aby ses tomu rozhodla věnovat naplno, protože si myslím, že skutečně tímhle tím klipem potvrdíš, že jsi konkurenceschopná pro zpěvačky v Česku a že tady vyrostla nová star. Doufám, že mě za to ostatní holky netabilo, když tohle to říkám. Ale doufám, že tvoje hudební kariéra bude pokračovat a kdybych jakýmkoliv způsobem mohl ní na pomoc, tak budu rád a jsem otevřený ti pomoc. Děkuju. Moc děkuju. A byl to krásný úvod takhle. Co já rozhodně slibuju všem tady mým sledujícím, že se hudbě budu věnovat dál. A ta